Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu našeho Battlefielda 3. Je to už druhý díl, tuším, naší kampaně z Battlefielda 3, takže budeme pokračovat, myslím, že to zahájíme tím zase, co jsme minule trošku faili, a to, že musíme zabít toho snipera v tom vlastně, v tom hotelu. A já už jsem na to trošku se díval na gameplay teda nějakýho amerického týpka, co to předváděl na Xboxu. Takže už trošku vím, jak na to. Takže se do toho pustíme. Já si ten jsem stejně uvařil pro dnešek čaj, protože mě od včerejška hrozně bolí v krku. Takže se občas budu napíjet a dáme se do toho, myslím, že už to bude. Operace s Fort Breaker. Tak, už to bude. Lafetové zbraně se můžou přehrát, no víš, mohou přehrát, slidy jejich stáva nechte je před opětovnou palmou vychladnout, dobře, takže já budu nechat vychladávat zbraně, pokud ztratíte směr, pomůže vás kompas, to vím, že vám pomůže kompas, ale mohl by se načítat tady rychleji, operace Swordbreaker, honem, pojď, tak super, už se to načítá, už se nám loaduje mapa, tak přesně tohle. Tak a teď. Make it count, brother. Měli odpočítovat. And you hit him. Clear your back blast. Stand by. 3, 2, 1, suppress it! Oh, takže se nám to povedlo, tyjo, super. Takže máme to za sebou konečně. Jo, tomu říkám efekt na cíl, tak super, takže se nám to ukládá a máme to suchu, takže tím pádem je to vlastně ono, co tady. No, to nějaký papír. Takže to máme za sebou, já jsem docela rád, že jsme to tady udělali konečně a uvidíme, co nás teda bude čekat v dalších a dalších misích, takže jdeme dál. Asistujte při evakuaci. A co tady jako má být? Zbraně. Wow, máme snipera, super, takže máme snipu. Jo, to jsou naši. Tyjo, kde jsou zbraně? To jak spát, ne? Jděte. More guys coming in. Check the street level and rooftop. Co tam je? Chceme přebíjet se. We got your six. You're clear. Zatím to vypadá clear, no. Je to čistý zatím. Jděte, počkej. Aha. Tyjo. Jsem dostal a já teďka. Oh, tyjo, tak to já dostávám teda hodně. No to, že mají střílet po těch dole, tak já dostávám teda dost. Asistujte při evakuaci. Kam teď? Když se k nám. Můžete slést ty nový střechy. No takže jdeme ze střechy, jak to máme jít. Tyjo. Následujte, kde je následujte tady? Tak jdeme za tím, za Montezem, Kempo, je to Kempo. We'll never make it over. You can use this as a bridge. Do it. Ty krávo, čím na tak to berou? Ho, drsný. Ho, tak to je krutý. Jo, oni budou vytvářet most. Yes. Tak to je krutý, tě. Super. Dobrý nápad. Ouč, ty jo, mám, jsem spadl. Jde si dolů. Nejspíš tady taky dolů. Tady nejspíš taky dolů. Tady taky dolů. Pojďte už ani.
Jste pomalý, tyjo, na mě, já potřebuji rychlovka, střílet, bum. Onem jdem. Tyjo, by tady nikdo nás nevyletěl. Tyjo, docela si bojím, že nás někdo vyletí. Jdeš dolů. Čau. Kam teď? Temporary setback, break. We're Oscar Mike, okay. Target location, over. Pushing through. Let's hope they're okay. So what happens if the PLR take over? Aha, tam nějaký světlo, jsem si říkal, co to, jsem si myslel, že to je sniper. Nějaký nebo něco, tyjo. Bych se docela teda strachoval, kdyby tady byl nějaký sniper, který by nás nějak se pokoušel jako střelit, no. How did you even get into the Marines? Král. Kvůli ho zbytý, co? Dobře to. Král. Ty jo, bedno zmiň. Ty vole, už teda. Pozor, vole. Ty vole, tam je další. Střelec, tyjo. Ty jo, on tu byl ještě jeden. Já jdu pryč. Běžte první radši. Jdem sem, jo. Ukáž, jde to rozstřelit, jo, jde. Tak je to docela reálný, tady to ale nejde moc vidět, jo. Ouč. Je to otevřít? Krávo. Ty vole. Je to jsou normální lidi, najděte jednotku Viper. Tady jako krejdo, co tam? Jsou lidi, jak vyčíní. Co to máš, ty vole? Co je, co je? Neřmínám, já nevím, co mám dělat. Ten drát potřebuje nějak přeštípnout, asi je to... Prozkoumejte. Přesuňte se. Po těch drátech. Slyšel z Blacku? Jo, slyšel, neboj. Já nejsem Black, já nevím, jestli jsem Black nebo ne. Ty kravo, myš? Ty vole, jestli to se mnou spadne, tak to bude krutý. Jsem v pořádku, jdu to přestřihnout. Tak co, levej, modrý nebo červený? Ty krávo. Ty krávo, co si dělají zle. Ty krávo, co tam dělal ten hajzl? Ty vole. Fuj, jsem se lek. To zkusíme znovu, ale já jsem mačkalečko, tam musím. Dělám mačka téčku. Co jsem dělal, takže jdeme to zkusit znovu teda. Tak. Tak, teď už jsem to éčko zmačkl. Jo, už to jde, už ho mátím, už jde ten hajzl, už jde. Ty vole, pojď prázko do palice, vole. Jak to? Jak to, že mě zazdal, ty vole? Tak tak je tam napsaná, ty vole, myš, tak to tam mačkám, ne, vole, to nejde prostě. Jsi až prdel, ne, ty vole. Vymíte za ty slova, s toho mám docela nervy, protože jsem... Lerou poprvý. Jsem rád tu první misi, vlastně Battlefield, to je jako, to je všechno, takže dobře, takže teďka mám mačkat Ečko.
Teď už mačka mečko. Tak červený vypoj, boom, teď to vybuchne celý. Tak mačka mečko. Tak mačka se mečko. Tak a teď myš. Redni ho pořádně, jebni ho. Ty vole, jak jsi jim šlal. Krávu. Dej mu ještě, pojď ještě, ajzlovi. Si zaslouží, ta krana zabil, vole. Pěkně, vole. Uf. Tyjo, to bylo krutý. Debil. Kam to teď zpátky, tudma? Ty vole. To tady tu má jak řiti. Tam už se střílí, tyjo. Jo, že to odpojené. Ty krásu. Co už tady dělají, ty jo. Jsou tady ty teroristi už. No co tu je? Ty jak spad. Já se přesunu tady nahoru. No to asi bude lepší. Máme to snipera, máme to snipera, je super. Ty krávo. Tak jsi mrtvej, počkej, já se přesunu tady dolů, já jsem lepší. Ty vole, dostávám jako svině, počkej, co tam je? Braňte. Ty vole, co to je? Já to nechci přebít, mám to erkem vzít, tak ne. Čím to vezmu, že to nejde erkem, ty král. Ty, ten zase nejde zabít, když jde nestřílím, tak jako co? Já se přesunu sem, kde to asi bude trošku lepší. Tady je, na ní. Tam je. Ty jo, do něho střílím, vidíte? Já nemám, do něho střílím a nic. Ty už buchl, dobrý. Kurva, to chytí žák. Ne, dobrý. Já myslím, já mám i tam, aha. Myslím, teda asi nejsem. My tam za nima, jo. A co tady? Ty kurva, ti žák, tak jdeme. Bombard! Krávo, ono to přestalo střílet. Až tak prdel, už dobrý. Ty kráv. Ty kráv. Ty krávo. Ty vole. No já se zřítil ten obří mrakodrap, nebo co to bylo? Jsi panelák, nevím. Ty krávo. Lze kdykoliv pozastavit a přelnou úkolu si vyhledat více informací. Mise Revolta. Je takže další mise. Takže máme tu druhou misi. Takže už úspěšně jsme zakončili první misi a trošku teda začneme tu druhou. A teda ve třetím díle zase bude ta druhá mise. A takže takhle to bude furt pokračovat. Furt. Tak, teď vám to nechám. Yes, sir. Don't bother calling me sir. It's not going to matter. Because you're going to torture me anyway? We don't work that way anymore. Now you just go to the darkest corner of the room. Great. How long were you unconscious? Sun had set when I came to. There was a broadcast. Were you out for 6 hours? 8? It's important. Is that a train? Try to focus on the question, please. Yeah, I was still shaky as hell when I pulled myself out, so I don't know. It was dark. Pulled yourself out. You were buried? I did see something. You just said it was dark and you were groggy. Are you trying to get a rise out of me? We're just along for the ride, Sergeant Blackburn. You're driving. For now. If you say so. So it was dark and you were groggy. You saw something after the quake. What was it?
What was it? Co to bylo? Co já vím, co to bylo? Když ho zasype mrakodrap, jak má vědět, co to bylo, ty vole, co se mě ptáš vůbec, vole. Tak jo, tak to zkusíme, no. On the other hand, I have a better idea. I let you choose. Choose what? Oh, come on. What is it? Live or die? Live or die, mister. Imchi! Ty král, tak to bylo jak v hororu tohle. Ty vole. Zajímalo, jestli budu nějak žít nebo něco. Jo, nějak žiju. Všem jednotkám, region Iráku a Iránu postihlo katastrofické zemětřesení s negativním dopadem na akceschopnost všech jednotek v oblasti. Ty vole. Nedokáže vstát dokonce. Ty krávo, to jsou ty, že? Nepřátelské jednotky. Mám i nebezpečné místo. Krávo. Musím být opatrný. Ty vole, tady skáčím. Ty vole, ten to tady prohledává. Zkusím úplně skrčit jíčkem, nejde to víc. Ty vole. Krávo, jak to vypadl náš ten, ne. Voják. Něco iránskýho napsaný, nebo iráckýho. Zetko, jasný, už se nemůžu zetko. A kdybyste teda Battlefield se zakoupili a hráli ho, tak Zetko tady není považeno jako Zetko, ale Ičko tvrdý, jo? Jako něco, jako Ypsilon. Má je vlevo dole. Ne, no má je Zetko, jako jak čím píšete, má je napravo, má je prostředku nahoře. Myš, ty vole. Svíňo, jdi pryč. Au. Ty vole. Chudák. Ty vole. Ne, lak. Ty králek leží. Přesuňte se. Už tam jdu. Radši půjdu furt takhle po zemi. Ty jo, on stal. Jdeme tam. Co to je těčko? Pytání, jestli jsi pl a r na bezpečné místě. Kde je pl a r? Co to je pl a r? Mám vzít pl a r, tady nejde nic vidět pomalu, abych se měl vytáhnout pl a r. Krát, co mám dělat? Kde je půl AR, nesekej. Ty vole, oni mi vidějí, jak je to možný, kde je půl AR. Ty vole, co to je? Krávo, kde nám jdu to půl AR, vole? Nějaká zbraň asi, ale kde je? Jsou svíně, já chci tu zbraň. Oni mě vidějí, ty smradi. Mě zastřelte, svíně. Já nevím, kde mám vzít tu zbraň, tyve, nevím prostě. Baterku nemám, tyve, nic mi nedáte. Ani zbraň tu nemám. Nevím, kde je zbraň. Jděte pryč. Třeba to někde bude. Počkej, já zkusím být skrčený, jestli třeba zmizej. Uvidím. Třeba je napadne jít pryč. Nějak. Jakým způsobem. To je debil, on tam furt jde. Kde mám vzít tu zbraň, kurva? Go,
Ale já tu chci vzít tu zbraň. Co je? Mě si toho zbraň úplně, úplně sekne hrát. Já tam nevidím nic, já tam prostě nic nevidím. Krau, co je? Nesekej, proč? Ty vole, já si musím snížit ty... tu grafiku, protože to je strašný. Tyjo, tak jo lidi. Tohle fakt nepůjde. Omlouvám se za to, nevím proč to tak seká, já si zkusím snížit potom pro další díl. Teda ne grafiku, ale... no grafiku, prostě na nižší a nevím proč to začalo sekat, každopádně tyjo, je to krutý, je to fakt krutý. Protože jsem byl mezi 3 teroristy, který byli ozbrojený a vzal jsem mu zbraň. Sice se mi je podařilo vzít až na po 10. nebo na pokalikaté. Každopádně jsme to dali. Já doufám, že se budete koukat i nadále na Battlefield a doufám teda, že příště už nebudou takový lagy, protože snížím kvalitu. A doufám, že se budete koukat. Takže to byl druhý díl Battlefieldu a doufám, že jste se bavili a já se s vámi loučím. Ahoj, děkuju za... ještě nemůžu říkat ahoj, protože jsem chtěl ještě něco říct. A to je to, že vám děkuju za 200 odběratelů, který jsme dosáhli včera. A moc vám za to děkuju a dneska si přesáhneme 5000 hlídnutí, za což vám moc a moc a moc děkuju. Takže to bylo asi všechno, dívejte se, palcujte, jestli se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru, kdo mě neodebírá, tak odeberte. A komu se video nelíbilo, tak napište, proč se nelíbilo. Ahoj.